Dámy a pánové, já jsem Mafián Channel a vítám vás u dalšího let's playe ze hry Mafia 2. Dneska u mise Nepřítel státu. Jdeme zvednout náš iPhone. Joe v palác potěšení, u telefonu, vítám. Vito, proč jsi včera v noci nepřišel? Měla jsem hrozný strach. Mami, nevěděl jsem, že máš číslo na Joea. Od koho vůbec voláš? Byl jsi u pana Papalarda? Zehnal jsi z práci? Jo, řekl mě, že se za ní mám dneska stavit. Snad pro mě bude mít nějakou práci. Tak dobře, Vito, hodně štěstí, jo, bambino. Tak jo, měj se, mami. Ano, měj se, mami, my se jdeme převlíct a jdeme, myslím, že do doku za panem Papalardem. Ano, už to máme nahoře vlevo i napsané. Otevřít vrata na to tata a my jdeme. A tam nějaká drbna, že by... Drbno? Nenápadně. Co se nenápadně v rádiu, především. Hlavně nenápadně, paní. Tady bydlí hnědý Billy, tak ho nech, jo. Nevypreš, zavolám na tebe policajty. A já na tebe, že tady ničíš dveře. Hej, stlumte si to. Jestli ten krám nevypreš, zavolám na tebe policajty. Neníšaj ty dveře, jo. Hej, stlumte si to. Já nic neslyším, jo, a víte, čím to je, protože já jsem si vypnul hudbu kvůli tomu, abych neměl copyright strike, jako v minulém díle. Opravíme auto, vezmeme si auto a jedeme. Jedeme teda do doku za panem Papalardem. Najít si nějakou práci. Já umím řídit, paní, podívejte, jak teďka krásně projedu tuhle zatáčku. Viděla jste? Jestli jste neviděla, tak vám to klidně možná někdo natočil, třeba jsou tam někde kamery a někdo vám to natočil, ale to těžko, protože v 50. letech určitě nebyly kamery, jako kamery byly, ale ne, myslím, že na ulici nebyly určitě, podle mě. Nebyly, myslím, že ne. Určitě nebyly. Já nevím. Já jsem nestudoval nějakou školu, jestli byly v 50. letech na ulicích kamery. No, v 40. dokonce, já nevím teďka. Buď jsme v 50. nebo 40. já nevím. Myslím, že v 40. protože ještě je válka, takže ano, v 40. byla válka, takže jsme v 40. letech a potom vlastně to nesmím říkat, co se stane. Potom budeme 6 let někde a to už budou 50. léta, takže mě se to plete, teďka jsem vůbec nevěděl, jestli jsou 50. léta nebo 40. Ale jsou 40. už jsme na to přišli, takže super, tam nějaká stíhačka, no co tam je. Hej, Lovo, je super, že jsme ani jednou nenarazili, což pro vás je úspěch. Rozumím. Nerozumíš mě. Já chci, abys mě už nepronásledoval, rozumíš? Ano. Super, sice najeli do doku. A můžou hnedka mazat zpět. Nic tady zajímavého není, policajti. Mňami, mňami. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správný místě, synáčku.
Federico Pappalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci, no to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Ježiši, to mě mrzí, to je tragédie, tobě vychladne jídlo. Budeme držet minutu ticha za tvoje vychladlé jídlo. Ježiši, to musí být utrpení, on tam jí vychladlé jídlo, chudák. Chudák, to je chudák prostě. Tak jdeme za tím Stevem. Takhle kdybych měl vlasy jak ten Steve, tak se nechám oholit úplně celý do hola, protože tam ten prostředek stejně už nikdy nenaroste a takhle bych vypadal jak úplnej hňup. Až budeš hotovej, dostaneš 10 babek. Pokud něco rozbiješ nebo se něco ztratí, nedostaneš nic. Začni hned a ti to netrvá celý den. Ano, takže za ty bedny, když je odnesu, dostanu 10 babiček, co mě budou vařit. Super, 10 babek dostanu, no. Stojíte za to. Já si myslím, že by to umí vařit. By to asi umí vařit. A když nebude umět vařit, tak mu někdo vaří. Že je mafián samozřejmě. Takže si myslím, že tady, aby jsme nakládali celý tady tohle. A za to dostali jenom 10 babek, že to nestojí, protože my si umíme uvařit a když a jestli ne, jestli se něco pokazí, jestli něco spálíme, tak si zavoláme hej, Joe'a. Jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Dobrdele, nikdo, kdo maká s Joem, by netáhal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Půjdu s tebou, Steve. Steve, poloplešatý krasavec, Prince Krasoň. Fakt, tyjo. Teď si takhle jsme krásně si dali otočku. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatracený ženský, všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se svlákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná a hele, co je ze mě. Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha. Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? A tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha,
Jasně, válečnej hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se právě vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostřílet? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Jo, je to lepší, než se tát s bednama. Fajn, tak padej. Steve, seš debil. Proč mě neodbaví jasně? To funguje jenom Derek. Dereku, řekni mu, že je debil a on ti řekne jasně. Máš krásnou židli. Tohle je DX Racer židle. Počkejte, co? Tak, otevřeli jsme tam dveře. Ten tam nohy. Pohoda klírek a tabáček, že jo, pane Steve? My běžíme, běžíme. Ahoj, chlape. Hele, jdu vybrat peníze na holiče. Na co si tady hraješ? Takovou hru, ve které mi ty zaplatíš a já tě nezmlátím. Nelíbíš se mi, ty ani tvoje hry. Jdi do ajzlu, než ti jednu natáhnu. Já si hraju na Rockyho Balbolu. Bramboru, ale třeba. Ne, Balboa, jak se jmenuje? Balboa, Rocky Balboa. Pojď na to. Hotovej, Balboa. Tady máš ty prachy. Jsem rád, že jsi to rozmyslel. Tak, tady tenhle. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. A jo, sakra, já zapomněl. Příště zkus zaplatit včas, jo? Dík. Tak, máme zase prachy a teďka tady ten týpek. Hej, Derek vzkazuje, že mi máš dát peníze na holiče. Jo, jasně, tady to je. Nestojím o problémy. Příště to nenechávej na poslední chvíli. Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Zabij ho! Černá huba. To je Kuba. Nic proti Kubu, no. To byla taková rýmovačka. Sakra, to muselo bolet. No to nemuselo, to muselo bolet teda. Hej, niga, nemáš svoje černý kamarády. Zabij tu svini. OK, zabiju tu svini. Ne! Kopni ho do prdele. Ten dostává. A dostal pořádnou lekci, dámy a pánové. Yes, ano. No. Fajn, a ještě někdo? Má ještě někdo nějaký skurvený problém s placením skurvenýho holiče? Vypadá to, že ne. Tenhle už zaplatil. Nezaplatil, když jsme u něho nebyli. To si pamatuju, u těmana jsme nebyli. Už jsem z něj prachy vydal. Tady toho jsme byli, takže u toho na 100% řekne, že u něho jsme byli bez takůšek. Máme odnést prachy Derekovi, prachy odneseme, žádný strachy. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Fuj, ta hygiena. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej.
Že jo, Steven? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. A jo, Vito, málem jsem zapomněl. Volal Joe, máš se za ním stavit k Freddymu. Jo. Takže... Parkour! Ano. Takže máme jít za Joeem a Derek bude pracovat, jako takovou práci bych taky chtěl být, kdo by nechtěl mít práci, že bude jenom jíst jídlo a sedět na DX Racer židli. Kdo by to nechtěl? Já bych to rozhodně chtěl, akorát potom by moje postava asi nevypadala zrovna nejlépe. Zatáčka, no, dobrý. Jdeme do Freddyho baru, do Fredkova baru jdeme a... Dobře, uvidíte, co se stane. Jako nic se v tom Freddyho baru nestane, zajímavýho, převratnýho, ale... Uvidíte, co nám pan Joe řekne, nebo kdo to tam bude. Henry Tomasino. Moje nejoblíbenější postava z Mafie 2. Z jedničky toto vás Angelo možná. Asi Pauli nějak tak. Já ne, asi Pauli nebo to Tomas. Sam ne, ten mi vždycky přišel takový hodně nesympatický, namyšlený a prostě moc egoistický mě přišel. Ale Salieri taky nebyl špatný, takový dědeček, jak kdyby. Ten dědeček Paulího a Toma prostě mě přišel, no. Předjedeme to auto, ještě jsme nenarazili, což je fakt veliký úspěch, protože já fakt řídím, jak kdybych měl několik promilí, nebo jak bych to vyskloňoval. A hello, stýská se ti nebo co? Počkej, on mi stýská, nebo jak to, co to je hello v angličtině? Já to myslím, že stýská, nebo něco takového. Jestli teďka jsem řekl plnou hovadinu, tak se omlouvá. A teďka nevím, co to znamená alone. Tak. A to alone tam bylo napsané na tom billboardu. Takže už jsme skoro, no už jsme tady. Já zaparkuju blíž tomu Freddymu baru. Tak a jdem dovnitř. A jdeme, no, už vylez na ty. To byl záhul, co? Ty schody takhle udělat. Hej, kde jsi sakra byl? Takhle, jsem hned vyběhnout krásně. Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak, končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde, hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej, mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín, mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě, jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám. A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se.
Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. No, samozřejmě, že Joe nemůže jít s námi, my to musíme zvládnout sami. Ahoj. Nic si nedám, ahoj. Měj se, kamaráde. Já nejsem tvůj kamarád, tak mě... Jež, otevřený dveře. To se mně stalo hodně, že vždycky se to nechávalo u silnice a potom mě ty dveře někdo urazil. Jak projížděl okolo. No děkuji ti, fakt. Ale aspoň to ani nejde vidět, což je dobré. Takže jedeme za paní Marie Angelovou, nebo nějak Angelo, nebo jak řekl to. Myslím, že to je Marie Angelo, nějak tak. Po této misi to už takhle začíná už být normální konečně hra. Vždycky první mise jsou takový oprus a to je všude dáme. Ne, dobrý jsem to teďka vybral krásně. Říkejte mi řidič. Řidič mě budete říkat, já už nebudu se jmenovat mafiánče, no, já se budu jmenovat řidič CZ, no, řidič LP se budu jmenovat, no. Kam běžíte, se bojíte? Bože, pomoz nám! Prosím! Prosím, já tě nosím, já jdu sem, dovnitř. Otevři to. Bum bum bum, čuky čuk. Já jsem hodný kluk. Tak pardon, já se vám ještě musím přiznat. Je to strašné, no. Já jsem to mám stažený, takže v některých cutscenách mám vypadlý dubbing, třeba v téhle, ale ve většině ne, takže musíme to přeskočit. Co se dá dělat? Tak... Paní Marie u nemocnice, paní Marie Agnello, to není Angelo, já si myslím, že to je Angelo, že se inspirovali prvním dílem a to je Agnello. No, já nevím, jak se to vyslovuje, to není ani anglický jméno snad, to je nějaký španělský, já jsem do španělštiny nechodil a mohla by si laskavě pohnout, tady nejsme v parku na vycházce se psem. Fajn, tak pojedeme. A dejte si pozor za volantem, jo? Už jsem si všimla, jak ta dnešní mládež řídí. Já řídím dobře, teď fajn. Před chvílou. Takže v noci je to tam dobře zamčený, budete muset jít zadem. Jedu pospátku, kdo to takhle umí. No, ale okno do sklepa většinou je, tak teď se dostanete dovnitř. Roku jsem asi si rozbil zadní stranu auta. Má tam klíče od sejfu. Takže zezadu vlezu dovnitř oknem a potom půjdu nahoru do ředitelovy kanceláře, správně? Správně. Ano, správně. Dejte si pozor, v noci jsou tam hlídači. Ježiši Maria, hlídači. Co horšího se mohlo stát? Já nechci žádný hlídače. Chápete to? Já jsem teďka úplně zapomněl, že jsou tam hlídači. Ježiši Maria. Tak to by nebyla pořádná mise, když jsme tam přišli, vzali lístky ze sejvu a odešli. To by nebyla správná mise. Kor ještě k tomu mafii dvě, no, prostě mafii. Fajn, tak mě vysaďte tady u nemocnice. Ahoj, úřad je hned naproti přes ulici, tak díky za slzení. Nemáte zač, paní Marie Angelo, nebo jak to řekl pan Henry Tomasino. Krásná otočka. To málo kdo umí, že ano? Prostě, zmáčknout tři šipky a udělat takovou otočku. To nikdo neumí. To málo kdo umí. Tady zaparkujeme. Tak a jdeme dovnitř. Uhni. Tak jdeme. Parkour, to byl pořádný parkour. Tak, přeskočíme, my jsme takový parkouristi. Zhodíme, to se nám nepovedlo zrovna. Teď přelezeme krásně plot, parkour.
Ano, vidíte ten parkour. Jako, Mafii to zrovna neříkali, ale Vito dřív chodil do parkouru. Když byl malý klučina a tohle se tam naučil. Vidíte to? Vidíte to, co všechno se tam naučil? Mezerník krásně. Vidíte to? Já jsem takový skilla, prostě zmáčnu mezerník a ono to prostě on proleze oknem. Tady takové záchody jsem ještě nikde neviděl, kromě Mafie samozřejmě. Nevím proč, asi že takový divný, že se čurá na zem. Jak kdyby. Potichonku, potichonku. Jo, uvěřím tomu, až to uvidím. A teď se sklidně, ať si můžu dodělat křížovku. Zatraceně. Půjdu na okusku. Tak táhni. Do prdele, do prdele. Ne! To jsou fakt mrchy toto. Ježíš Maria! Oj. Tak a teď rychle, no tak co teda lámáčka, jak šílenec. Tady je kancelář ředitele. No to si všiml. Vezmeme klíč. Teď se musím dostat k sejfu. Tak dělej. Rychle, než přijedou Benga. Rychle, otevři to. Dělej! Pardon, že jsem tak nervózní, ale prostě to nechci pokazit. Tak lehká mise, já to pokazím ještě k tomu. No, vezmi to! Dobrý, vzal to. Sprintuj pryč, ne? Může mě někdo vysvětlit, proč nemůže sprintovat. No, dobrý, policajti teda. Zrovna v policejní oddělení Empire Bay. Budova je obklíčená. Vylezte ven s rukama nad hlavou. Já vylezu. Ven s rukama v kapsách, jestli chceš, jo? Tak, takže to bysme měli, tohle jsme zvládli. A sprintujeme do auta, vrať se do Freddyho baru. Máme se vrátit do Fredkova baru. Takže si dáme. Pane! Nemáš čtvrťák. Můžu ho podpořit finančně? Můžu mu dát donate? Nemůžu mu dát donate, abych mu tak rád dal donate, ale nemůžu. To ty tvůrci Mafie 2 tak zkazili. Tahle hra nestojí za nic, nemůžete dát chudému bezdomovcovi ani korunu. Tohle je hra na nic. Toto je hra na nic, dámy a pánové. Tato hra stojí za nic. Nestojí za nic, to bude superová hra. Pokud si to nepochopil, to byla ironie, to byla čistá ironie. Dneska je to krásně bez lagů, ano, jako vždy. Nespomalím ti, povídám, a kolikrát ti to mám zase povídat, zase v této ulici byla nějaká ženská, která spomal! Nespomalím. Možná, když mě zaplatíš pár tisíc dolarů, tak spomalím. Ale jestli ne, tak můžeš jít rovnou dom, já tě nezaplatím. Tak, zaparkujeme, ano. No, jdeme teda pryč už. Tak, otevřeme vrata na to tata. Vylezem schody a jsme tady. No, jak to dopadlo? Dobrou chuť. Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme?
A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. OK. Časový limit. Hodiny. Hodiny do naší rodiny. Rychle běž, neumíš sprintovat. Rychle zalez, zalez. Tady toto je, já jsem takový nervózní, protože já to chci strašně rychle. Proto jsem takový nervózní. Klik. A jdeme. Joj, dobrý, tohle jsme měli, sice už naše auto je trošku mírně domlácené, ale to nevadí, já teďka se ještě domlátím, že já budu spěchat, budu jezdit jak blázen a bude celé domlácené, takhle bych to řekl. Tady první benzina, to letí, tam nějaké krabice, vylez, nejže jsem. Ahoj. Hele, dovolíte? Nedovolím ti nic. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Tak, jasný. No. Jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Naschle. Ahoj. Tak jako, a co cestovní bod? Na ten jste trochu zapomněli, ne? Ano, zapomněli jste. Pardon, já se snažím mluvit klidně, ale ono to teďka nejde, já jsem úplně napjatý. Ježišmarja. Nevím, já zatáčel, jako jsi chtěl úmyslně narazit do lampy, tak budíš, ale proč musel narážet do mě, když chtěl narazit do té lampy? Tady je tolik lamp, to nemohl třeba napálet do jiné. Neřešilel. Když taky musel rozvážet lístky na benzín a musel to stihnout do půlnoci, tak taky se z tebe stane šílenec. Ahoj. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Kde jste je sehnal? I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlap. Tak jo, dejte mi peníze. Jo. Chytrej chlap. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Co ho chytnul šlak? Jmenuje se to šlak. No tak nastup! Paparapá! Ještě pár benzínek, a se to málem zhodil. A jedeme. Možná to se rozjíždí tak pomalé. Jdeme. No nendeme, protože kdybychom to měli zvládnout pěšky, tak... Jestli tohle by někdo zvanul pěšky, tak dostane fakt Nobelovku, protože toto za úspěšnost. Nevím, jestli se za úspěšnost zapadlo Nobelová cena, to asi ne. Já nevím, co tam je, myslím, že nevím, co tam je. Tam jsou nějaký obory zdraví a takový kokotiny. Jakože, nevím, jako zdraví, ale třeba, já nevím, prostě jakože... Já nevím, to vysvětlit, prostě jakože třeba, když jste doktora, vynalezli jste lék na rakovinu, tak prostě dostanete. Takže já jsem to přejel, já jsem ňup. Co máme vlastně chlup? Ne, já nemám vlastně chlupy. Já jsem čistotný chlapec. Jedeme jej. Ojojoj. Já rád používám slovo ojojoj. A víte, jak jsem říkal dřív v skluzavce, když jsem byl malý chalan.
Já jsem říkal skluzavce kvaků. Mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi mě někdy viděl. Kvaků, chápete, to je skluzavka. Proč se skluzavka jmenuje skluzavka? Měla by se vždycky jmenovat kvaků. Kvaků se měla jmenovat. Já jsem jí tak říkal. Kvaků a dneska i tak ještě někdy řeknu a počkej, kolik máme? Kolik máme sakra těch benzínek? Já nevím, tady to nikdy napsat není. Where v here is cestovní bod? Aha, já jsem ho nedal, takže dobrý, ale jeli jsme ještě dobře. Takže to je dobrý. Tak, teď jsme v Chinatown. Chinatown. No. Oj. Tohle už bude prostě nová hláška moja. Já budu mít teďka na pozadí na YouTube. Oj. No. Červená barva nám nevadí, když je na semaforu. Takže my jsme rebelové. Tady se tady ta polička nenápadně objevila, nebo co to je. Rebel. Dlouhá noc, co? Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím peníze. Jasně, tady to je. Dávám prachy, žádný strach. Naval prachy ti povídám a on žádný strachy. Dobré. Takže, dobré, tak kam teďka jdeme na stup, no to je Kari a nedělej problémy. Teď sem. Vere, is cestovní bod. Cestovní bod is... Na opačné straně, on do opačná strana. Ne, když jsem už takhle debilně mluvit nebudu. Nejsem Viral, nejsem... Čeněk Stýblo z Viral Brothers, nebo Erik Melvík. No. Jako, přiznám se, když točili ty pranky a já jsem byl malý. No, byl jsem jakože, chodil jsem už do školy, ale byl jsem malý chalan. Tak když jsem byl ten malý chalan, tak já jsem je sledoval. Od té doby, co vydali ten český styl, tak jsem je začal sledovat s kamarádem. Jsme sledovali jejich krásné pranky. Přemýšleli jsme nad tím, jestli to jsou fejkované pranky, anebo ne. Ale asi jsme zjistili, co děláš, hňupe? Já jedu ve směru správném, přeci. A dlouho jsme zjišťovali, jestli ty pranky jsou pravé, ale nakonec jsme zjistili, že jasné. Ale jako kdybych se měl přiznat, tak pranky nejsou zase tak špatná věc, když to tak vezmeme. Ale problém je v tom, že hodně lidí to fejkuje. No, hodně lidí, většina lidí to fejkuje. Jako když si někdo dělá ze srandy prank, jak Peťan třeba, že to úplně nafejkuje, tak to je sranda, jo, ale prostě, když udělá někdo prank nafejkovaný, tak to je špatný. To je prostě hodně špatný. Jako nemám nic proti prankům, já si myslím, že udělat si z jako srandu je docela dobrá věc, ale vůbec to škodí, pokud ho nevyděsíte k smrti a on nedostane, jak se to jmenuje, mrtvici, no. Zdravím, plnou nádrž. Nemáte zájem odkoupit. Nechci plnou nádrž. Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak se mstí. Ježiš, ještě mi jednu benzínku. Rychlo. Kliknu sem a jed a rychle. Naschledanou, mistře vychře.
Tak, jedeme dál. Neříkám, že jsem se bál. Já tady rýmuju. Rýmuju, já jsem rýmer. Jsem rýmovač obecný. Oj. Já to fakt dám kámo na to. Na pozadí, tyjo. Oj. To je hrozný. Proč to říkám furt? Já nevím, proč to říkám, dámy a pánové. To si nevšímejte. Já doufám, že se vám tento let's play líbí zatím. Jestli ano, dejte like, jestli ne, dislike, jestli jo, máte, jestli se vám hodně líbí, tak ho sdílejte, napište komentář a nedávejte dislike, protože jako jsem to blbě. Nedávejte dislike, ne, že bych, prosím, nedávejte dislike, prosím. Ale kvůli tomu, že já jsem napsal jenom, jako já chci, když mě někdo dá ten dislike, tak chci vědět kvůli čem. Protože já nemám rád, když někdo mě dá dislike a nenapíše kvůli čemu, když ještě jsem to napsal do toho popisku, Ježka to dokonce říká, napíšu to klidně do popisku. Protože podle mě kritika je dobrá věc a pokud by mě někdo neříkal, že točím, já jsem točil na minulý kanál, to bylo hrozný, točil jsem s mobilem z fleku, byla to hrůza. Kdyby mě někdo neřekl, že ty moje videa stojí za prd, tak by jsem točil ještě dneska. Ale ne? Ano, prostě bych měl nekvalitní let's play, prostě s vodoznakem Bendikem, jako nic proti Bendikemu, já teďka sám natáčím se s Bendikem. Bendikem je kvalitní program, jako, protože, jako, ale hodně lidí, když tam má ten vodoznak, tak potom se to... Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, ten vodoznak, jestli prostě. Chcete, můžete je mít za lacino. Jo, jasně, no, když ho neumí používat. Fajn, prostě, tady jsou, no. Nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malý tajemství. To by mělo být. Třeba DX Story, aspoň nějaký DX Story jsem si stáhl, ale prostě se mě to přesto sekalo, takže se to odinstaloval, ale jako já jsem dřív natáčel přes Fraps, na tomto kanále není žádné video natočené přes Fraps, vlastně je, to NHL-ko je natočené přes Fraps, ale toto je, všechny ty mafie jsou přes Bendikem. Pokud chcete, tak natočím tutoriál, jak si stáhnout Bendikem a nainstalovat plnou verzi. Klidně vám ho natočím, pokud chcete. A pokud se ptáte, v čem stříhám, tak jako tady moc stříhy nejsou v tomto. Tady spíš to vyrendruju, možná něco se stříhám trochu, ale... Tady nestříhám, protože jako když třeba bych umřel, tak to vystřihnu, no, samozřejmě, a potom bych musel nějakou vlastně nějakou tu část velkou bych ustřihl, protože to je nudný, když vidíte to od znova. Jako když krátkou, tak to nevystřihnu, ale když dlouho, tak to vystřihnu samozřejmě. Teďka jsme se na... jestli vás to zajímá, tak já to řeknu. Dřív jsem stříhal Movie Maker, jenže tam myslím, nejdou dát videa do Full HD nebo HD, prostě do HDčka. Takže si stál Camtasia a tam jsem dával videa, vždycky jsem to jak se stříhal v Movie Makeru, přidal jsem tam intro, protože já jsem v Camtasii uměl jenom vyrenderovat video a tak to bylo, ze začátku jsem to tak dělal. A potom, jenže ta kvalita byla horší, jak tady ta, ale jako ono to, já jsem to natáčel stejně, jako když jsem aj ty videa, že ono to, jak jsem to vyrenderoval v tom Movie Makeru a nevyrenderoval jsem to v tom HDčku, tak to bylo horší kvůli tomu, že ta kvalita toho videa se ještě zhoršila, než byla. Takže jsem to musel, tak a potom jsem to dal do Camtasia a bylo to horší, ale teďka už to dávám jenom do Camtasie a mám to tam prostě v lepší kvalitě. Možná někdy přestoupím na složitější programy, jako je Sony Vegas, ale zatím mě Camtasie docela vyhovuje.
Takže tohle by byl skoro konec, ještě dojít do Joeova bytu, tam se s vámi rozloučím. Jo, a ještě takhle nakonec, ještě možná už jsem to říkal, ale už nevím. Bych chtěl poděkovat Byronovi, je to můj oblíbený youtuber, natáčí videa z GTAčka, dám jeho kanál do popisku, podívejte se na něho, chtěl bych mu poděkovat za... Já jsem natočil Byron Gaming, nenatočil, já jsem vlastně stál ty videa jeho hodně. Hodně jsem jich stahl a vybral jsem takové dobré scény a natočil jsem Byron Gaming mix hlášek, teda mix scének a on, já jsem to napsal do komentáře, ať se na to podívá, on můj komentář připnul jakože na to, aby to bylo vidět a teďka se na to fakt podívalo hodně lidí, pro mě hodně lidí a má to myslím, že 23 lajků a no 22 nějak tak a docela hodně komentářů, myslím, že 20 komentářů a 100 něco zhlédnutí a na, včera mě nabilo neuvěřitelných 9 odběratelů, což si vezmete, tak já jsem za jeden den měl o 10 odběratelů víc skoro. Myslím, že jsem měl tak 12, když jsem to natočil, takže skoro o 10 odběratelů víc, takže to je dvojnásobek. Za jeden den mě přibyl dvojnásobek odběratelů a fakt bych chtěl mu hodně poděkovat, že mě sdílel, i na Facebook jsem se podíval na jeho stránku, kde jsem ho ještě, kde neměl lajklýho, tak jsem ho lajkal a viděl jsem tam, že to tam aj dal, to moje video, teďka hraje rozhlas, super, vždycky když natáčím video, tak začne hrát rozhlas. Oni mě sledujou, oni mě nenávidí, tak vždycky zapnou ten rozhlas, když já natáčím, já už jsem je prokoukl, mrchy jedný, no. Tak co si vezmeme, no, třeba pivo si vezmeme. Ježíš, bez tak nahlásil zase, že prodají, že přijede nějakej tyjo Vietnamec, který tady prodá 3 vajca, odjede a kvůli tomu je 3hodinový hlášení, já se ještě vezmu tady papu. A vlastně bych mu ještě, já jsem tačka se naštval ani kvůli tomu rozhlasu. Takže bych mu fakt chtěl hodně poděkovat, fakt neskutečně si toho vážím. Vůbec jsem nečekal, že ten komentář přečte na tož, aby ho ještě považoval za vynikající, plus ještě ho připnul, plus ještě sdílel to video, myslím, že a dal like na to video, komentoval to video a dal ho na Facebook. Fakt děkuji, Byrone, moc si toho vážím a já se s vámi loučím, ahoj.